Rychły brat czy rychłe tempo? Tak, co se týká ty levé ruky, jak jsem řekla, tak ji připravovat předem. Připravit. Připravit. Staccato, staccato, staccato. Ještě jedno. Připravit. Připravit. Připravit, připravit, připravit. Jo, vždycky, když odskočíš, tak musíš skočit na ten další akord. Skočit, skočit, jo. Tak, a teď hned to cvičení na honinou. Hra na jo, já si myslím, že se to nazývá hra na honinou. Takže začíná levá ruka. Rychle, můžeš zrychlit. Když budeme tlačit, tak bude pro tu ruku, pro ty prsty to bude těžké. Takže netlačíme, vylehčíme tu ruku, nadzvedneme trošičku zápěstí, jo, úplně uvolněné ruce, nezvedáme ramena a prstičkami se tam takhle pohybujeme, jo. Ty prstičky jsou jako takový jako malý kladívka, jo, ta. To takhle bylo slyšet. A všechno je to na jeden pohyb, jakoby jo, tam a zase tam.